Takže co se dělá s tím došvrá a dneska to bude pokračovat jen kariéru za Atletico Madrid. A dneska, jak klasicky u všech kariér jsme nastavili, tak budeme na svatou třídu, takže jo. Hej, hoši, ještě dneska, když už jsme u toho, ještě mám simulat, tak jsem dneska hrál zrovna pár zápasů, abych trošku trénoval. A hrál jsem na svatou třídu a dokázal jsem to dotáhnout do remízy stavu, takže už jsem problém to prokletí dát gol, tak doufejme, že nám to vyjde. Tak a dneska to bude hodně krátký video, dneska to bude akorát do simulání sezóny, tudíž jakoby druhá sezóna za Atletico. Ukážeme, skoro mám rozpočtu, ukážeme si, co chci prodat, koho chci prodat. A váš úkol je samozřejmě psát do komentářů, koho koupit. Takže doufám, že se vám budou líbit přestupy za Atletico, za Juventus, se vám to mega líbilo a děkuji vám za poslední videa, mám obrovskou podporu. Za to, že vám chci moc poděkat, jste neuvěřitelný fanoušci, neuvěřitelná Chris Army, prostě Chris Family, prostě jste skvělí. Poslední videa vždycky okolo 100 lajků, prostě obrovský komentář, je jakože skvělý video a podobně. Takže díky za obrovský support, ještě jednou vám chci moc poděkovat, na tohoto video si opět díváte asi 10:30, přetáčím to opět v 10:30 večer, takže... co v 10:30, v 11:30, takhle, 23 zrovna, 23, 27, když to točím, takže lol. Jo, tak to bude, tak tady mám jako kancelář, že si hráči končí nám přišel, že... Nějak na koko se sporné otázky kolem jeho platu. Sezóna a já vám něco chci ukázat. Smlouvy. Asi jsme jako trošku uspěchali, ale musíme vyjednat nějaký nový smlouvy. Kdo tady je, s kým bych chtěl vyjednat smlouvu? Ne. Fernando Torres už ať skončí, nepotřebuji ho odehrál. Tady tomu je kolik frajerovi? Ten nevypadá jakož nějak old. 20 let, tak s tím určitě vyjednáme smlouvu. Minimálně na hostování můžeme poslat. Nevidím s tím žádný problém. Teď jenom se volají nějaký lidi na Skypeu. Tak 25 ti dáme ti 4, 5 a dáme ti sparecký a týmu, tak to prostě bude bráško, ale dostaneš prostor. Ale když se vrátím k tomu vašemu supportu, už se blížíme k 2700 odběratelů. V poslední dobu to fakt roste. A ještě jednou chci obrovsky poděkovat, fakt se vás moc vážím. A třeba před rokem by mi někdo řekl, že budu mít na každém videu okolo 100 lajků, je to neskutečný. A nevím, jestli třeba 5-6 videí za sebou okolo 100 lajků, fakt díky moc a budu rád, že takhle mě bude supportovat dál, určitě budete sdílet kamarádům a ať jednou třeba dosáhneme nějakých ještě větších čísel, samozřejmě jsem za to rád, jestli tady ty čísla. No nic, a teď už se máme na tady ty kariéře. Jak jsem teda říkal, bude to kratší dneska video, docela tady tu sezónu. Ukážu vám, kolik máme rozpočet, ukážu vám, koho na přestup a že můžete psát, koho koupit, já konkrétně řeknu, co bych uvítal jako změnu. Nebo jaký hráče konkrétní posty, takhle, jaký hráče na konkrétní posty byste měli psát. Takže asi nějak takhle. OK, tady naházím ještě ty tréninky naposled. Končí hráčka smlouvy, odmítnutá. OK, tak na něj kašlem, zase nechci mu dát využený náhradník, když prostě nebude. A nebo mu to dáme a pošlem ho na hostování. Musíme trošku vyčuraně, boys. Tak, frajer. Nějaký asi Ghenian nebo Ghanan, jako Ghenian. U Nigérie, nevím, neznám ho vůbec toho hráče. Dáme mu využívaný náhradník a brácho se nakpeš na hostování. Takže to. Jinak můžete vy následovat do komentáře, co si myslíte o mém novém logu, je fakt skvělý. Je takový jako prostě, no jako není to nějak extrémně, prostě úplně extrém propracovaný, je to prostě takový jednoduchý a je to prostě pěkný, konečně to mám na logu, můj celý nápis Krišna, na tom jenom to káčko a to jsem chtěl. A je tam takovýto FIFA CSS youtuber, prostě u mě na kanále přelazuje FIFA, NHL, není tak častý, takže to, abyste mi třeba, dva lidi mi psali poštou, nemám NHL youtuber a ten z toho důvodu, že jste na NHLko tolik netočím, takže asi nějak takhle no. Ale jako samozřejmě NHL budu točit i příští rok, ale NHL nebudu kupovat hned jak vyjde, s tím nepočítejte u mě na kanále, počítejte určitě s FIFA, tu už mám předobjednanou, nebo budu ji předobjednávat takhle, je 100% že ji předobjednám, takže dá se říct, že je předobjednaná už. A u mě na kanále prostě bude převažovat NHL FIFA, protože NHLko, upřímně, když už jsme tady u toho, co tady stran budu říkat, když tady ta simulace, NHLko prostě nedostává takový změn jako FIFA. A mě prostě neláká nějak NHLko extrémně, jak ho koupit za tak velký peníze, že jo. Vemte si, že kolik stojí NHLko a já fakt nemám důvod do ní tolik spát jako do FIFA, když protože FIFA prodělal obrovský změny a NHL tolik ne. Samozřejmě je tam něco novýho, ale není to to hlavní, co chci koupit a takže budu kupovat určitě FIFU, na to stěžte, mám předobjednanou, tudíž budu mít 3 dny před vydáním, než normálně jakoby vyjde v obchodech, takže to taky bude super a
plus to, plus NHL-ko si koupím asi až na Vánoce. Takže NHL-ko říkám, i proto tam je to FIFA CZ SK YouTuber, že vlastně na mém kanále bude z 85% prostě FIFA. A pak až na Vánoce dostanu třeba to NHL-ko na Vánoce nebo tak, tak potom potom bude vlastně to NHL-ko, ale říkám, budou třeba 3 série z FIFA a jedna třeba série z NHL-ka. Jo, takže asi nějak takhle. Takže NHL-ko u mě na kanále jakože bude, ale ne tak často. Samozřejmě, jak jsem říkal, hokej mám radši než fotbal, ale jako na jako takhle hry určitě radši FIFU. Přijde mi to jako zajímavější. I samozřejmě fotbal a hokej, to je moje dva nejoblíbenější sporty, jo. My jsme tady se nezabíhali až moc jako do reality, jako v realitě samozřejmě hokej, pak fotbal. Takže nějak takhle, teď jsem to tady zkus zakecel, a stejně lepší, než abych tady bylo ticho. Tak máme se o čem popovídat. Takže to je ten důvod, nebudu to dál kecát, je to prostě ten důvod, proč FIFA.cz.sk YouTuber, protože dá se říct, že prostě 85% je tady na mém kanále FIFA a pak NHL. Ale neznamená to, že NHL točit nebudu, no, budu určitě NHL točit, ale prostě ne v blízké době, jo. A nevím, jak to budete kupovat, vy můžete mi napsat sami do komentářů třeba, jestli budete kupovat NHLko, nebo ne, to nevím, to mi můžete napsat. Kdo tady je konzolista, tak samozřejmě NHLko je jenom na konzole, takže konzolisti mi můžete napsat, jestli si budete kupovat NHLko. Ale určitě bych dal přednost FIFA letos určitě, protože NHLko je několik let hodně podobný, neříkám stejný, ale hodně podobný. Takže asi nějak takhle. Teď se už nevím, o čem má být řeč, teď jako úplně jsem stůhl. Teď jsem se trošku jako takhle to, ale jak říkám, určitě NHLko bude, až si ho koupím na ty Vánoce, tak ho natáčet budu, ale říkám, jsem spíš FIFA YouTuber než NHL YouTuber, protože říkám, na mém kanále je víc FIFA a bude převažovat FIFA. A tak no. Jinak, když jsme teďko můžeme tady popírat v nějakém reálném fotbale, tak dneska se na to natáčím. Vy to máte jakoby včera hrála Slavia s Apoelem, bohužel remizla 0-0, tudíž vypadla z Ligy mistrů, ale bará Evropskou ligu, tak aspoň něco. Je to škoda na jednu stranu. Mrzí mě to, že to Sparta nezvládla, ale teda Slavia, omlouvám se fakt. A tak no, takže... Takže Slávisti určitě hodně štěstí vám přeju, jak v Evropské lize, tak v lize, to stejný Plzni, tak i v Evropské lize, takže doufám, že v té Evropské lize ukážete, že Česko taky není takový ořezávátka v tom fotbale, ale no, Slávie tam má takový hráči, že by se přece jenom mohla dostat aspoň ze skupiny určitě, věřím jim, Plzni to bude mít těžší, ale uvidíme. Tak jo, už jsme konečně tady, jsme si pokecali trošku a Dybala je pryč, takže co uděláme, vyhážeme hráče na přestup. To uděláme hned teďkon. A tak no, takže prodat. Prodat je taková. Takže moja. Tak Juan Fran. Tak z Mirando budu počítat, to je právě dobrý. Přijel na přestupu s jménem Filipe Luis. Square, všichni starší hráči takovýhle už nepotřebuju. Gemera si nechám, ten hraje dobře, Hamšíka si nechám, Volkota si nechám, Dupraka, jo, Savič, jo, Leno, Vrselko. Tak to asi nechám, že ty nejzkušenější půjdou, je ten Manquillo, přišel, vlastně ze Sunderlandu. Tak tady to má kolik, frajerovi, 23, ok, tak mám jako dobrý hráči, který přijde z hostování, koukám. Ještě Oliver Torres, ještě na jeden rok, a to má dobrý potenciál. Tebe dáme ještě jednu na, ne, hele, toho prodám, ten mi tady k ničemu. Takovýhle hráč. Sice nějaký talent má, ale je mi tady k ničemu, takže to je Elmar. Jo, Bore. Velký je velký potenciál, no, tak přece jenom by se mohl hodit jako náhrada za Fernanda Torrese. Jo, Lucas Hernanes. Jojojoj, Jota. Hele, Jota, jak to vypadá? Jota, pokazuje velký potenciál, možnost zrychlení. A tady tento má jak? Bore. Jo, to jsou tady ty dva, tady ten mladší má i větší rating, takže to asi odnese tady ten Bore. Jaký on má zrychlení, takhle když to vezmeme. Takhle. Možnost zrychlení a tady ten má jaký. Vezeme na rychlost, jo, tenhle je ten nejlepší. Tak jo, Bore půjde ještě na hostování na jeden rok. Je mi škoda, že se prodá na druhou stranu. Tak, tebe pošlo máky na hostováčku, máme dost talentovaných útočníků, jako fakt dost, to mě překvapuje. Lukas Hernández, ten se vrátil z hostování. Ukazuje velký potenciál. To si necháme, se odešel do Realu, ale já se ho nechám tady, když ho tady mám, tak se ho nechám.
tomu 16. Jo, to je náš hraček, jo. Na 2 roky, brácho. To bylo taky na 2 roky 16-letý kluky, samozřejmě tady nemůžou být. Tak, to by bylo, máme to vyřízený. Takže, co vás, od vás budu chtít doší? Gamero, Dybala, OK. Náhradu tady máme Vieto, Bore a tebe, takže máme tady dost. Určitě potřebujeme koupit místo Juan Frana někoho. Takže křídla, počkej, máme tady Vrsalka, Manquila, ne, já prodám Vrsalka, Vrsalko není můj oblíbenec, takže ten půjde, Manquilo bude druhý, takže já prodám ještě Vrsalka, to tam taky dáme, takže pište mi kvalitního pravýho beka, určitě ho napište dolů komentářů, a to stejný i levýho beka, jo, když jsme u toho, tak Vrsalko, jo, sice mladej, ale já chci koupit jinýho pravýho obránce, mi se s Vrsalkem nehraje dobře, takže tam je Vrsalko, takže tam bude ten Manquilo jako druhý a první bude ten koho koupíme, to stejně nalevo. Nalevo máme Hernandez tebe jako druhý a jako prvního bych chtěl jako koupit jinýho, takže pište mi prostě levýho a pravýho obránce. Jinak stopera máme tady Saviče, Hernandez, Vasquez a kde je Miranda? Jo, Miranda je nás, nikde to, jasné. OK. Tady asi prodám Saviče, Miranda to zvládne. Savič je mu 26 a já potřebuji zkušenost a Miranda jí má, jo. Mirandu tady necháme, Saviče asi střihneme, uvidíme, to ještě uvidíme, až příště mi jdou. Přestupech a já vám ještě řeknu, kolik máme přesně na rozpočet. Jo, 74 milionů, takže to vidíte, takže za takovouhle čas, takovéhle rozmezí mi napište levýho a pravýho obránce a můžete mi poradit i mladého nadějného brankaře, protože máme Lena a dvojku nemáme žádnou. Máme moju, takže mi potřebujeme koupit i dvojku golmana, nějakou mladýho. Hlavně mi napište prosím vás Donnarumu a Lafonta, ty jsou takový strašně moc ohraný, jo. Takže asi nějak takhle. Jo, tak já se vám pro dnešek rozloučím, doufám, že se vám video líbilo, pokud je zanechte určitě like, komentář a samozřejmě zazdílejte a ten odběr vy se taky šipnu, pokud mě sledujete rádi, jak ten odběr určitě hoďte. A já se vám loučím a u dalšího videa nebo jakýkoliv pokračení za kariéru nebo na streamu třeba. Čau, čau. In this life, so we hoping they keep them open. And if they shut those doors, we'll smash the skylight till it's broken. That's how the roses need to take that time to find our own road. So we focused on what's golden, and our gold don't shine.